okolo. Tady je kamera, že jo? Já to popřu. A ono to bude i slyšet, ne? No, je tam zvuk, neboj. A teď si se přiznal, takže je to dobrý. No, ale teď si myslím, že jedeš za hodně, člověče. To se jede, já potřebuji Ne, je to jedno. Ne, je to jako, je to živější než to moje. No, hlavně prostě to pepový, no. Mě to si říkám, zklamalo mě to hodně. Ale říkám, jako není to, že by byl špatný motor, ale je to prostě utlumený, my to utlumili jako prase. No něco požere čtyřková, něco tyhle ty sráče. Ten předjížděk V6. Teda X6. Tady bude sjíždět, víš, někde? Ne, ještě ne. Ale je to nesměle. Jezdíš víc na prasáka jak já, ty vole. Že ale to už nemám bourat, říkal Pepa. Jo, teď. Ale to není žádná kryzotka přece. Ani no. Že já to z pohledu tady odsaď vidím hůř než ty. Teď je vidět to sklo, říkala. No, vidíš, trošku tam ty. Říčky, no. To tady napravdu klidně dopravdu. Ale člověče, tobě věřím při jízdě. U jiných bych se bál, jel jsem jednou s Pepou, myslím, a Pepa jezdí hodně jako na krev k lidem, to nevadilo. Mě to taky vadí. Teď už vidět, víš? To bychom zrychlili. My předehrali slunce. Vidíš, to právě je úplně volné, jako pochopíš to? Když to jako to jsou Pražáci hlavně, já nevím, no, takhle se prostě tady jezdí, no. Když ti pojede Němec, tak se ti zařadí tady, ne, prostě, no. To je ale hezký, jak to točí, no. Tak já bych asi potřeboval ten automat, bych si s ním vyhrál. A víš co, ono je to jako... No, vyhrál, ono pak prostě jezdíš na pohodu a prostě neřešíš nic, jíš, telefonuješ, nesmysly děláš, píšeš SMSky, je to dost nebezpečné. A vy aspoň tam máte to kvedlání, no. No, to chci říct, že jako ono... Tak ale... ty to máš papírově živější, jak je logický, že je to živější. No, ale vem si Dana, no. Já bej tebou bych jel přes centrum, tady ten se úplně na píču. No, jasně. Počkej, Dan říkal, že je puštěnej. Co? Tady ten si je Spořilovem, ale tam už zastavujou, už tam blikají. Jo, vidím, no, následně. Co se tam děje? Teď ty kokoti se sem můžou nasírat. Kde máš blink? Ojoj, to není dobré. To je bouračka. Máš Jenko, viď? To je čurák, viď? Tady můžem? No, přes Opatov, jo. To si moc nepomůžem, ale i tam. I tam. Jď na Opatov. Abych to vzal tady na prasáka. Si nepomůžeš, tam něco bude. A tady musíš říkat, nebo prostě navigaci. Tady jsme blbě. Kde? Ale jď do levýho. A zajeli blbě tady. A jsme měli si ten první vok. No hele, tak papírově to máš živější, jede tě to pružnější, to máš je to než já. No. Ale ono potom, kdybychom to měli, jako, když bych to čipnul třeba, tak pak se nesmíš bát to točit takhle pěkně do těch 5 skoro. Právě, že ty to točíš na manuálu, no. No a to s manuálem... A ty vidíš, teď jsi chtěl řadit, že jo? No. A to nemusíš, prostě jenom stojíš Jasně. A když si zapoustanej, tak ti to ten autohod brzdí, že ty nemusíš stát na brzdi. Tady pojedeme do pravýho, jo, aby jsme jeli zpátky po D1. Tak. A furt. A jdeme okolo vysoké školy. A to právě u toho manuálu je to o tom, že ty to schodíš dřív, že to schodíš třeba ve 3,5 jasně, no. A ten automat to pěkně dotáhne a šoupne tě do toho, kde máš vlastně ten maximální krouťák a výkon máš vždycky někde kolem 4. Má takový, že když takhle jdeš tuhle bublaninu a teď se rozhodneš, že přidáš, tak to taky chvilku má než to tam poskládá.